Podle by vás nějaký čas dozadu, že teď budete tady stát s tím, že vy budete být ten, kdo to má zachránit? Tak já si nepřipadám ten, který to má zachránit, že nositeli toho výkonu na ledě jsou hráči a zachránit to můžou jenom hráči. Já jsem stejně jako tady byli mý předchůdci, tak my jsme tady jenom proto, nebo ne jen, ale v uvozovkách jen proto, aby jsme klukům vytvořili nějaký komfortní prostředí, připravili je, pomohli jim samozřejmě v tom jejich výkonu, ale odehrát na ledě to musí oni. Na vaši otázku samozřejmě s ničím takovým se nepočítal, nepředjímám takovýhle věci, nicméně ligu jsem sledoval a v poslední době, když mě pardubický vedení oslovilo, tak samozřejmě jsem se zaměřil třeba jenom na utkání Pardubic. O tom vašem příchodu jsem se už mluvil nějakých 14 dní. Někdo říká, že to je nesmysl, někdo říká, že to je pravda, teď je to pravda. Můžete zblížit těch pár dní, jak se to upeklo, ten váš příchod sem do Pardubic? Tak zavolali mi po utkání v Třinci, nějaké jednání proběhlo rychlý, já jsem souhlasil, že rád pomůžu pardubickému hokeji s tím, pokud k té změně má dojít. Posléze jsem si přečet v novinách, že Radek Bělhov má důvěru i pro další víkend, se dá říct, takže samozřejmě jsem to akceptoval a čekal na další vývoj, jak to bude. Překvapilo vás, že po tom víkendu, kdy tady Pardubice hráli snad nejlepší hokej za posledních pár sezon, vás přece jenom oslovili, že Bělhov byl vyhozen? Tak jak se k tomu mám asi vyjadřovat? Tady k tomu, já jsem tady nebyl, já těžko můžu říct, co tady bylo před těma dvěma zápasy. Vím, že před těma dvěma utkáními tady bylo 13 zápasů od Sparty ke Spartě, jedno jediné vítězství za 3 body, Plzeň v prodloužení a další, myslím, 4 remízy. Takže to byla asi příčina toho rozhodnutí vedení. Nicméně já jsem čekal jenom, jestli se vedení ozve znovu, když se ozvalo, tak jsme se domluvili. Rozhodně se vám sem přišlo, když má Pardubice -3, než -9 na toho předposledního. Takže budete Radko posílat někoho? Tak samozřejmě, že tak on odvedl skvělou práci o tom víkendu. Já nechci hodnotit, když jsem tady nebyl, samozřejmě já můžu jenom popřát hodně štěstí v jeho další trenérské práci, protože jak už jste zmínil na začátku, ty trenéři se točí. Jednou je tady ten, po druhý jiný, takže samozřejmě, že bohužel vyhráli ty mužstva okolo, ale zaplať pánbůh, že vyhráli hlavně Pardubice, protože my nemůžeme koukat na to, jestli budou vyhrávat týmy okolo, ale my se musíme soustředit na vlastní výkony. Je pravda, že jste se tady byl o víkendu podívat na ty zápasy se Spartou a s Brnem? Ne, nebyl jsem se tady podívat. Byla tendence, že už by se měli ty zápasy kaučovat, ale mně to přišlo vzhledem k Radkovi nekolegiální, když celý týden ten tým připravoval a nebyl jsem si jistý, jestli by to hráčům vůbec pomohlo. Myslím, že jsme udělali dobře, že kluci hráli tak, jak hráli, ty dva zápasy odehráli skvěle. Myslím si, že kdyby takhle hráli předtím v průběhu ligy, takže těch bodů měli daleko víc. Ale nebyl jsem se tady podíval, že jsem říkal, nebudu někam někde čeřit vodu nebo něco. Ne, sledoval jsem to doma v televizi. Jste tady teď pár hodin, takže ta otázka, respektive odpověď na ní bude možná trošku složitější, ale s čím do Pardubic přicházíte? Máte už něco, tak nějaký svůj názor jste si už stihnul udělat na tenhle klub? Jaký je situace, co je potřeba udělat? Tak samozřejmě jsem se koukal na pár let zpátky, takže Pardubice vyjma jedné sezóny v posledních 4 letech se nachází na posledním místě. Nechci hodnotit, když tady nebylo by to ode mě fér, abych tady hodnotil situaci, která tady byla. Já jsem si jenom projel kluky, trošku jejich historii, koukal jsem se na nějaké jejich zápasy, seznámil jsem se statistikami, přesilovými hrami, oslabením a takové věci, že když k tomu dojde, tak abych na to byl připravený. A samozřejmě teď je na nás, abychom klukům pomohli. S tím vaším příchodem do Pardubice vyrojili trochu spekulace, že by se měl vrátit s vámi Marek Hovorka do kádru. Můžete se k tomuhle už nějak vyjádřit? Řešil jste to? Tak já jsem se samozřejmě ptal na Tomáše Rolinka a Marka Hovorku. Nějaké odpovědi jsem k tomu dostal a samozřejmě Petr Čáslava byl u toho týmu, takže má k tomu nejblíž. Abych rád mluvil ještě s klukama, s kabinou samozřejmě, protože to je tak pro mě taky velmi důležitý názor týmu. Jak se k tomu staví, já to nemůžu posuzovat, ale jedna z možností je, že o Markovi jsme uvažovali, protože jednak je to koncový hráč, tady problém s koncovkou je, jednak je to pravák, který tady v tom týmu jsou pouze dva útočníci a jeden obránce, takže jich tady poměrně nedostatek.
co jsem slyšel, tak tady Hovorka zná prostředí. Loni, co si pamatuju, tak v baráži byl nejlepší střelec, Pardubic, hrál výborně. Uvidíme, pokusíme se najít společnou cestu, pokud bude i kabina, a zatím je to předběž, zatím je to předčasné. Jít do nového působiště je vždycky výzva. Jak je to jít k poslednímu celku? No, přemýšlel jsem o tom. Samozřejmě někdo si může říct, běž, nemáš tam co zkazit. Já si myslím pravý opak, že právě tady to je velmi, velmi zásadní věc, a protože tady jde o bytí a nebytí, že jo. Jestli vyhrajete titul, tak samozřejmě je to smutný, když skončíte druhý nebo nepostoupíte do playoff, ale nic se neděje, další sezónu se jede dál. Tady v podstatě je vlastně ohrožena další sezóna v setrvání v extralize, takže je to velká zodpovědnost. Máte nervy, jaký máte tlak? Protože ne. Adrenalin. No tak adrenalin to bude určitě. Já myslím, že tlak to zvládne, a věřím, že to zvládnou hlavně kluci.